Minulý rok sme mali celku slušný záver sezóny. Naštartovalo nás vyhrané MSR a formu sme preniesli aj na MČR a na V4. Hráči môžu tušiť, kde sa v tejto chvíli nachádza. Prvotný kill tam ale príde a... Zahrať si proti Gambit, Onyx, to byli parádne hry a budú na ne spomínať do konca života. Memečo zvičuje na tú M-ku, snaží sa utiec, Blogis to zvláda. Díky tady tomuhle turnaji sme taky dostali invitej do pár turnajů zahraničních a udělali si takové povědomí v Evropě. Takže myslím, že zkušenost parádní. Aj keď výsledky mohly být ještě o něco lepší, tak toto období hodnotím kladně, nakolko jsme potvrdili, že jsme top 3 tým u nás. No určitě, Luko tady opravdu plní roli do Impact hráče, to samé Pechin! Na jednu stranu to jsou skvělé zkušenosti, na druhou každý nerad prohrává. Silnější týmy nám zatím dělali problém, ale všechno je to jenom o sehrání. Hrajeme spolu chviličku, ale dávám do toho všechno a myslím, že další zápasy to půjde vidět. Jenom otázka, jestli Savana něco dokáže získat. Savana je tady nejpřipravený, krásné tři kily a tady je vymalováno. Aj napriek tomu, že jsme mali úspěšný závěr roka, tak nás určité okolnosti prinutili k zmenám zostave. Potrebovali sme do týmu agresívnejšieho hráča na pozíciu entry fraggera, tak sme zvolili Levyho. Po pár hrách s Levym sme zistili, že mu to s Deaglem ide stále tak dobre ako predtým, tak sme usúdili, že bude ohromnou posilou. Minulý rok nedopadl podle mých představ. Já sobě chci pomoct co nejlepším výsledkům a ukázat, co ve mně je fajn být zpátky. Ale Luko, ten už tady jednou na tomto stage dokázal udělat velké věci a snaží se o ně znovu. 3 versus 3 a jde dopředu, ale bude taktéž odchycen. Luko ví, že dozad bude také Hones, ale Luko to tady drží. Keďže Luko už nechcel působit na pozici in-game lídra, tak nám zostávalo vyřešit ještě tuto otázku. A nakonec jsme se kvůli hardworku rozhodli pro Destiho. On the verge of death there with a deagle. It's a matter of look at this aggression. Oh, what a splash! Perfect, Harry. Beru to jako super příležitost a momentálně sestavě si myslím, že na to máme, že máme super kolektiv. A ještě když jsem Igelko vlastně, což mi vůbec není cizí, tak statusu jsem vlastně koloval, což si myslím, že nebyl zase tak velký propadák, takže to tady bude určitě super. S klukama se hrajeme trochu víc. Deeper smokes, these are an interesting set, but I believe one of them is missed. They haven't cleared the corner on Destiny either. Na novou sezónu se těším hodně. S tím, jaké projekty se chystají, tak to vypadá docela dost slibně. Hlavně se těším na lanky, doufám, že zase budou, protože ta atmosféra, adrenalin a všechno okolo je něco neskutečného a všem nám to moc chybí. Na naší scéně začátkem roku vzniklo spoustu nových sestav. Nejsilnější asi budou zatím Sinners, ale šlapou jim na paty Enterprise. Potom tady máme týmy jako Kryptova, Sampy, Entropic, takže o konkurenci je postaráno. My však uděláme všechno pro to, aby jsme zabojovali o co nejlepší místa a dostali nějaký ten titul domů. Držte nám palce, majte s nami trpezlivost a my urobíme všechno pro to, aby jsme vám zase robili radost vyhranými zápasmi. Čaute.